Jack Rozparovač je první sériový vrah. V roce 1888 zavraždil v londýnské čtvrti East End minimálně 5 žen. Policie ho nebyla schopná dopadnout. Tehdy nebylo možné na místě činu použít dnešní metody. Neexistovaly otisky prstů, neznali krevní skupiny. Laura Richardsová, psycholožka, pracuje na oddělení násilných zločinů v londýnském sídle Scotland Yardu. Znovu otevírá případ, který byl pohřben pod nánosy dohadů, teorií a mýtů. 10 let studuje ty nejnebezpečnější a těžko polapitelné zločince, kteří opakovaně znásilňují a vraždí. Společně s týmem odborníků a s pomocí technologie 21. století se pokusí odhalit taje vrahovy mysli. Jack Rozparovač je pro nás výzvou. Nevíme, proč těla žen mrzačil nožem, nevíme, kdo se za jeho jménem skrývá. Geografické profilování, identikit a vůbec první rozbor DNA z důkazního materiálu. Výsledkem bude podrobný obraz muže, kterého policie hledala. Také kde žil, jak vypadal, jak zabíjel a proč zabíjel. Laura Richardsová vůbec poprvé odhalí, jak se nejslavnějšímu vrahovi všech dob podařilo uniknout spravedlnosti. Po více než 100 letech znovu začíná hon na Jacka Rozparovače. Polly Nicholsová byla moje žena. Annie, vdova po Johnu Chapmanovi, byla moje sestra. Máme před sebou bezohledného delikventa, který opakovaně zabíjí ženy. Žili jsme jako muž a žena. Jmenovala se Liz Strajdová. Zabíjet mu nestačí, těla zohavuje a chce, aby je lidé viděli. Určitě jde o pocit křivdy. Jmenovala se Catherine Eddowsová. Jack Rozparovač je pro Lauru nevyřízenou záležitostí. Tenhle případ mě oslovuje nejen proto, že se odehrál v Londýně, kde pracuji. Zajímavý je také z hlediska obětí, jaký vedli život. Jejich neutěšené podmínky. Jak všechno začalo a skončilo. Laura je odborníkem na psychologii chování. Vrahovo jednání je klíčem k jeho osobnosti. Jack Rozparovač vraždil před více než stoletím, jeho zločiny je přesto Laura schopná rozluštit. Z hlediska předcházení vraždám jsou i poznatky z té doby velmi cenné. Snažíme se především zamezit tomu, aby v budoucnu k vraždám docházelo. Po desetiletí tyto zločiny fascinovaly a naháněly hrůzu. Přehlížela se ovšem známá fakta. Bylo přes 200 podezřelých, spekulace nebraly konce, přesto nebyl tento případ nikdy vyřešen. Policie ve viktoriánském Londýně byla přesvědčena, že pachatelem je šílenec. Hlavním podezřelým se stal duševně nemocný Aaron Kosminsky. Pojídal totiž odpadky a tvrdil, že slyší hlasy. Pak se objevily konspirační teorie. Byl snad vrahem vnuk královny Viktorie a dědic trůnu princ Albert Edward? Naprosté nesmysly. Měl alibi doslova na každou noc. Byl to královněn lékař William Gall a spiknutí zednářů? Tyto nesmysly je třeba vždycky vyloučit. Stejně ale lidé přicházejí s dalšími podezřelými. Jméno Jacka Rozparovače prodávalo noviny. Tisk z něj udělal legendu. Hon na Rozparovače se stal hrou. A protože byl první svého druhu, první sériový vrah moderní doby, policie neměla prostředky na jeho dopadení. Vyšetřování bylo uzavřeno po 4 bezúspěšných letech. Laura ho znovu otevřela, zaměřila se na základní fakta.
V podstatě víme, co se dělo. Můžeme usuzovat o jednom zločinci a nemusíme se zabývat podezřelými. Budeme pracovat jako na každém jiném případu. Cílem je psychologická studie vraha. Výchozím bodem je podle Lauřiných slov viktimologie, poznávání vraha prostřednictvím jeho obětí. Když víte, jak někdo žil, pomůže vám to objasnit jeho smrt. Předpokládá se, že obětí rozparovače bylo 5. První byla Polly Nicholsová. 43letá s dospělými dětmi, rozvedená, bez trvalého bydliště, často žila na ulici. Alkoholička. Vždycky se opila a musel jsem ji odvést. Proto jsem od ní odešel na dobro. Aby zjistila, jak začalo Jackovo období teroru, vydá se Laura na místo činu. Obrázek vydá za 1000 slov, ale navštívit místo činu vydá za 1 000 000. Je to důležitá součást mé práce. Tohle je Bucks Row. Zde došlo k první vraždě 31. srpna 1888. Tady brzy ráno zavraždil Polly Nicholsovou. Don Rambelou, odborník na rozparovače, zná tyhle ulice výborně. Byl pochůzkářem londýnské městské policie. Bucks Row leží v srdci londýnského East Endu. Ve srovnání s ostatními se toto místo činu změnilo jen málo. Ta stará škola za námi tady v roce 1888 už stála. Ulice byla lemována řadovými domky. Ležela tady ve vjezdu do konírny. Bylo to tmavé místo, jediné pouliční světlo bylo na druhém konci. Nohy měla zde a hlavu tam. Kdo ji našel? Tělo objevili dva muži cestou do práce, Charles Cross a John Paul. Cross ji spatřil jako první. Myslel si, že na silnici leží plachta. Když se přiblížil, zjistil, že jde o tělo. Až v márnici zjistili, že má rozřezané břicho, velkou 15 až 20 centimetrovou řeznou ránu na jedné straně a další na straně druhé. Byla pořezána i na jiných částech těla. Polly měla mnohem víc zranění, než bylo nutné k jejímu usmrcení. Její sexuální orgány byly zohaveny a Laura chce vědět, proč. Jde jen o vraždu a následné opuštění oběti? Nebo jde i o další vrahovo chování, o jeho zacházení s obětí? Polly nebyla znásilněna, způsob a intenzita útoku ale vypovídají o rozpoložení mysli vraha. Neznásilnil ji. Sexuálně motivovaný zločin ale vyloučit nemůžeme. Choval se k ní velmi agresivně. Je možné, že ho to vzrušovalo. Myslím, že v případě Jacka rozparovače jde o sexuálně motivovanou vraždu. Sexuální motiv naznačuje, že šlo o muže. Laura ale musí zjistit, proč si vrah vybral právě Polly Nicholsovou. Musí se seznámit s jejím příběhem. Vodítkem může být všechno, co se oběti týká. Kde nakupuje, s kým se stýká, s kým žije, jaká je její rodina. Někde v životním příběhu oběti je klíč k její smrti. Důvod, proč si Jack rozparovač vybral právě ji. Byla to moje žena. Neměla žádné nepřátele, byla moc hodná. Laura bude spolupracovat s patologem, přesně zjistí, jak rozparovač zabíjel, bude hledat vzory chování, které jí o vrahovi napoví. Má k dispozici techniku, nástroje a expertízy, o kterých neměli vyšetřovatelé v roce 1888 ani potuchy. Vyšetřování více než 100 let starého případu má ovšem svá úskalí. Zločiny byly spáchány ve světě, který dnes již neexistuje. Má-li pochopit, co se stalo, bude si muset utvořit obrázek o čtvrti Whitechapel. Jedné čtvereční míly na východě Londýna, kde Polly Nicholsová bydlela a kde Jack zabíjel.
Proč byla Polly v ulici Bucks Row? Asi hledala zákazníka. Ten den už 3 měla, peníze ale utratila za gin. Byla to prostitutka? Byla prostitutka. Myslela si, že najde ještě jednoho zákazníka, 4. zákazníka. Měla totiž nový klobouk a připadala si velmi přitažlivá. Byla opilá, ale připadala si přitažlivá. Ti, kdo se živí prostitucí, se častěji stávají oběťmi zločinu. Jsou dosažitelní a jejich způsob života k tomu dává větší příležitost. Polly Nicholsová vedla život, který ji činil zranitelnou. I před Jackem byla londýnská čtvrť, kde Polly žila, jednou z nejnebezpečnějších. 55% všech dětí narozených v East Endu se nedožilo 5 let. V této společnosti vládla chudoba a alkohol. Alkohol zasáhl chudé Londýňany stejně jako o století později kokain obyvatele amerických měst. Opilství, mlácené manželky, bité děti. Setkali byste se tam s násilím. To všechno je výsledkem brutality sociálních podmínek, v nichž ti lidé v londýnském East Endu žili a pracovali. Ženy jako Polly si prostitucí vydělávaly na holé živobytí. Podle některých údajů fungovalo každé 16. obydlí jako nevěstinec. Na území jedné čtvereční míle čtvrti Whitechapel bylo 5 000 prostitutek. Jen pro vaši představu o tamních hodnotách. Ženy se prodávaly za 2 nebo 3 pence či bochník tvrdého chleba. Všech 5 obětí Jacka Rozparovače žilo v těchto podmínkách, v této komunitě. Neznám jiný případ sériového vraha, kdyby člověk mohl obejít místa činu ani ne za 2 hodiny. Ke všem zločinům došlo v okruhu 1 míle. A místa činu si vrah volil sám. Takové prostředí Rozparovače vyhovovalo, byl ale lovcem v cizím revíru, někým, kdo do čtvrti Whitechapel přicházel zvenčí, nebo šlo o záškodníka pocházejícího z místní komunity. Laura využije mapovací techniku, které se říká geografické profilování. Policie na celém světě pomocí této techniky zkoumá místa činu. Jejím autorem je pan doktor Kim Rosmo ze státní univerzity v Texasu. Je to matematik a bývalý policista. Před několika lety zjistil, že místa činu mohou sloužit k určení polohy zločincovy základny, tedy jeho domova. Většina zločinců hledá své oběti mimo domov. Zločinci páchají trestnou činnost nedaleko domova, nikoli ale moc blízko. Chtějí zůstat v anonymitě. Nevyhledávají místa, kde by mohli být identifikováni. Pan Rosmo vychází ze vzorce sestaveného s informací z již vyřešených případů. Vychází z místa činu a klíčových rysů oblasti, domů, ulic, veřejných prostranství a vypočítá, kde zločinec pobývá. Používáme počítačový program. Ten provede až 1 000 000 výpočtů a určí nejpravděpodobnější oblast. Výsledkem je barevná mapa. Zločincova základna se s nejmenší pravděpodobností nachází v černých, s největší v červených oblastech. Jack Rozparovač vraždil v okruhu 1 míle. Pan Rosmo by měl být schopen určit ulici, ve které měla Jacka policie v roce 1888 hledat. Laura čeká na výsledky geografického profilování. Podívá se zatím na okolnosti 2. vraždy. Došlo k ní 9 dní po nálezu Pollyna těla o 0,5 míle dál v ulici Hanbury Street. Obětí byla Annie Chapmanová. Tady v budově radnice sídlil v roce 1888 soud. Probírali se zde detaily vražd Rozparovače. Dnes si zde Laura popovídá s Neilem Sheldonem. Prostudoval si životy obětí. Annie Chapmanová se podle něj dostala na šikmou plochu. Mohl byste mi o tom říct víc, Neile? Všechny pocházejí z chudého dělnického prostředí. Jen Annie Chapmanová na tom byla o něco lépe. Před 18 měsíci jí zemřel manžel, pak to s ní šlo z kopce.
Žili spolu obyčejný život. John si našel práci u jednoho pána v Bond Street, dělal mu vosku. Annie ho ale prý okrádala a oba o práci přišli. Byla to pro ně dost složitá situace. Tehdy pravděpodobně začali pít. Toho večera dost pila. To bylo dost typické, že? Velmi běžné, ano. A víme také, jestli se živila prostitucí? Ano, příležitostně se živila prostitucí. Dvůr, kde byla Annie zavražděna, už neexistuje. Laura si musí představit, jak místo činu vypadalo. K dispozici má dobové fotografie a kresby. Figurína naznačuje polohu těla. Představte si, že jsme v Henbury Street číslo 29. Za námi jsou viktoriánské třípatrové řadové domky. Osmého září kolem 6. ráno voska John Davis sešel v domě číslo 29 po schodech. Chystal se do práce. Všiml si, že zadní dveře jsou pootevřené, šel se podívat. Hlava byla 15 cm od spodního schodu. Levá ruka byla položena na levém prsu, nohy byly skrčené. Chodidla ležela na zemi, kolena byla vytočená ven. Můj první dojem je, že se to od Polly Nicholsové moc neliší. Oběť je vystavená lidem na odiv. Řez na krku Annie Chapmanové byl tak hluboký, že jí skoro oddělil hlavu od těla. Chyběla část dělohy, střeva byla vytažena ven a přehozena přes její levé rameno. Očitý svědek popsal svůj dojem. Všichni, kdo to tělo viděli, se báli, jako by chtěli utéct. Některé úkony jsou čistě funkční. Přemoci oběť, zabránit jí, aby křičela. Co nejrychleji ji znehybnit. Jiné nesou zaručeně rukopis Jacka Rozparovače. Přinášejí mu potěšení. Jsou pro něj typické. Jednal vědomě. Rozhodl se, že rozřízne břicho a vyjme vnitřnosti. Dělohu si vzal sebou a druhou část vnitřností natáhl oběti až k hlavě. Laura vidí známky toho, že když rozparovač zabíjel, myslel na důsledky, vyvolá šok a strach a toho vzrušovalo. Tělo bylo v dané poloze vystaveno záměrně. Nechal ho tak schválně, zajímaly ho reakce lidí. Chtěl vědět, jak to na ně zapůsobí. Chtěl znát jejich reakce. Možná kalkuloval a plánoval. Dostával se ale také do situace, kdy mohl být velmi snadno dopaden. V čísle 29 v Henbury Street žilo 17 lidí. Přicházeli a odcházeli v jakoukoliv denní a noční dobu, mohli ho vyrušit. Oblast, kde si vybíral a napadal oběti, byla velmi rušná. Je zřejmé, že se nebál riskovat. To Lauře napovídá něco o útočníkově sebekontrole. Buď nemohl odolat potřebě zabít a nehleděl na to, co se mu může stát, anebo se uměl ovládat. Sebejistě zvažoval pro a proti. Chování Annie Chapmanové nabízí odpověď. Téměř jistě s ním šla dobrovolně, kdyby byla nucena násilím, došlo by k zápasu a to by byl někdo zaslechl. Myslela si, že jde o zákazníka. Musel vypadat jako neškodný muž, určitě se s ním cítila uvolněně. V roce 1888 si policie myslela, že samozřejmě hledá šílence, spíše zvíře než člověka. Ovšem vrah, kterého má před očima Laura, do takové představy nezapadá.
Tohoto zločince nemůžeme charakterizovat jako někoho, kdo neumí jednat s lidmi, kdo nevychází se ženami a nestýká se s nimi. Nesedí mi to. Neodpovídá to mé desetileté zkušenosti z oblasti násilných trestných činů. Řada takových zločinců se s ženami stýká. Zdá se, že rozparovač dokázal svou pravou tvář skrývat do posledního okamžiku. Okamžik, kdy se sex snoubí s vraždou a vrah oběti odhaluje svůj skutečný záměr, je také okamžikem obnažení vrahova nitra. Na tento moment se teď Laura zaměří. Jack dobře věděl, co dělá. Laura potřebuje znát podrobnosti. Násilí je volba, rozhodl se pro něj. Něco jeho prostřednictvím sděloval. My se racionálně snažíme vysvětlit, co dělal. Laura se obrací na Petra Deana, úředního ohledávače mrtvol. Čtvrť Whitechapel spadá pod jeho oddělení. Kdyby rozparovač udeřil dnes, byl by v revíru Petra Deana. Jeho úkolem je interpretovat poranění oběti. Po prostudování průběhu všech vražd je schopen říci, jakým způsobem rozparovač zdolával své oběti. Útok rozdělí na několik fází: ovládnutí, zabití a zohavení. V podstatě musí udělat tři věci. První dvě musí provést dost rychle. Musí přemoci svou oběť. Velmi rychle. Z důkazů vyplývá, že oběti určitě v několika případech udusil. Bez pochyby Annie Chapmanovou. Soudní lékař, pan doktor George Baxter Phillips, popisuje, že měla zduřelý jazyk. Vypadala, jako by ji uškrtil. Mýtus rozparovače se točí kolem toho, jak své oběti zohavoval. To ale ku podivu nebyl způsob, jakým je zabíjel. Nejdříve je uškrtil. Ze své pracovní zkušenosti vím, že uškrtit oběť holýma rukama není snadné. Ano, chcete-li někoho uškrtit, potřebujete čas a hodně sil. Když oběť škrcením nezabil, dílo dokončil proříznutím krku. Bezvládné oběti potom zohavil. Toho proslavilo. Rozpáral je. Přesně tak. Tato fáze je podle Laury cílem Jacka rozparovače. Nestačí mu oběť ovládnout a zabít. Následná fáze ho vzrušuje a uspokojuje. S ohledem na jeho rukopis tato fáze vypovídá o jeho představách. Činí mu potěšení. Řekla bych, že to souvisí se zlobou, mocí a také ovládáním. Nezabíjel rozřezáním, zabíjel, aby oběť rozřezal. Právě to lidi fascinovalo a od chvíle, kdy své zločiny spáchal, to živilo jeden z největších mýtů o celém případu. Stále se vracela představa, že pachatelem je chirurg. Poprvé na to upozornil lékař, který provedl pitvu Annie Chapmanové. Připadalo mu, že vrah měl chirurgickou průpravu. Tato teorie ale neměla odezvu. Další lékaři s tím nesouhlasili. Pan doktor Bond, který přezkoumával všechny pitvy, dospěl k názoru, že vrah žádné anatomické a chirurgické znalosti neměl. Neviděl ani rukopis koňského či jiného řezníka. Nikoho, kdo by v té době mohl mít podobnou průpravu. Otázka zručnosti Jacka rozparovače odváděla podle Laury pozornost od mnohem důležitější věci. Jaký psychologický popud mohl vést k touze zohavit jiného člověka? Díváme se na to nezaujatě. Stalo se to a zajímají nás fakta. Zabít člověka ale není vůbec snadné. Laura už léta studuje vrahy a jejich motivaci. Jack rozparovač vraždil před více než stoletím. Laura ale mezi ním a sériovými vrahy současnosti vidí malý rozdíl. Vytvořila jsem velkou databázi zločinců a sériových vrahů. Prostudovala jsem si jejich dětství, abych věděla, co se v nich odehrává. Hledala jsem fyzické nebo psychické trauma, zneužití, kvůli kterému se stali takovými, jakými jsou. Bezmocní lidé se vždycky budou snažit získat svou moc zpět. Jack rozparovač není výjimkou. Ze zkušenosti Laura ví, že Jackova krutost má kořeny v něčem, co sám protrpěl.
Dával volný průchod svému hněvu a toho podle Petra Deana vedlo k tomu, že své oběti zohavoval. Dařilo se mu uniknout, aniž by byl potřísněn krví. Jak moc byl Jack Rozparovač potřísněn krví? Když někoho takto rozřežete, je všude spousta krve. Tělo mrtvého, udušeného, kterému prořízl hrdlo, krvácelo o něco méně. Protože srdce už nepumpuje. Přesně tak. Tlak už krev nepumpuje ven. Odehrávalo se to v noci. Na sobě měl tmavý kabát, na kterém nebylo moc vidět. Bylo pravděpodobné, že zmizí bez povšimnutí. Mohl tedy dokončit své dílo a potom zmizet. Během jednoho měsíce udeřil Jack dvakrát. Po dvou vraždách bylo vládě a Londýňanům jasné, že čelí něčemu odlišnému až děsivému. Lidé čekali, až udeří znovu, netušili, že dvě další oběti zavraždí během jedné hodiny. Ani to, že za sebou zanechá stopu, kterou bude možné sledovat i za 100 let. Pro Lauru není důležité, kolik času uplynulo. Nástroje, které používá, jsou stejné. Je to, jako by pomáhala policii vyřešit vraždu, která se stala v současnosti. Přichází její někdejší radce a učitel John Grieve. Pracoval v řadách městské policie. Byl velmi zkušeným a váženým policistou. V roce 2002 odešel do důchodu. Podílel se na nejzávažnějších a nejsložitějších londýnských zločinech. Je odborníkem na případ Jacka Rozparovače, přináší zprávy o vývoji případu. Jde o čtvrtou oběť Catherine Eddowsovou. Panovalo přesvědčení, že se z případu nezachoval žádný hmotný důkaz, kdo si ale přinesl kus látky, šál, který měla Catherine Eddowsová na sobě. Tým soudních lékařů z něj odebral vzorky. Autentičnost šálu není zdaleka jistá. Patří potomkům jednoho z policistů, kteří se k případu dostali. Je v soukromých rukou. Nějakou dobu byl v muzeu zločinu v New Scotland Yardu. Je-li pravý, jde o poslední hmotný důkaz v případu Jacka Rozparovače. Takže jde o šál Catherine Eddowsové. Musíme odebrat vzorek. Pak ho budeme moci srovnat s DNA jejich žijících příbuzných. Vzorky DNA jsou k ničemu, když není s čím je porovnat. I v tomto směru ale došlo k posunu. Byli vypátráni a kontaktováni potomci Catherine Eddowsové, souhlasili s poskytnutím DNA. Pokud se ten šál nedostal k nikomu z rodiny a existují o tom důkazy, potom lze prokázat, že patřil Catherine Eddowsové. Je ale nutné provést test. Pokud se prokáže, že šál patřil Catherine Eddowsové, bude nutné odebrat a pro další vyšetřování uchovat i další genetický materiál ze šálu. Může to být poslední příležitost, jak z těla jedné z obětí Jacka Rozparovače získat jeho DNA. Catherine Eddowsová byla zavražděna 30. září 1888. Ripperologisté nazývají tu noc dvojitou událostí, zemřela totiž ještě jedna žena, Liz Strideová. Jde o nejlépe zdokumentovanou noc Rozparovačovy kariéry. Z údajů v policejních záznamech, výpovědí svědků a soudních lékařů je možné přesně určit, co a kde se událo. Laura sjednotí svou expertízu se závěry Johna Grievea, zúčastnil se řady složitých vyšetřování. Zaměří se na poslední hodiny života Catherine Eddowsové a Liz Strideové. 29. v 8 hodin ráno viděli Catherine Eddowsovou vycházet ze zastavárny. Odnesla tam pár bot svého druha, Johna Kellyho. Dostala za ně 2 šilinky a 6 pencí. Peníze dala za jídlo. Když člověk musí prodat boty, vypovídá to o tom, jak je chudý. V těch botách musí ale v pondělí do práce. Kde na ně sežene peníze?
Je známo, že se Catherine Eddowsová živila prostitucí, nějaké peníze vydělávala, protože začala hodně pít. Podle policejních zpráv byla v 6 hodin v Aldgate High Street. Byla na mol, proto byla zranitelná. Taková situace nastává v našem případě už po třetí. Ve vzdálenosti jedné míle se opíjela také Liz Strideová. Viděli ji v restauraci Queen's Head a později v baru The Bricklayer's Arms. Neměli moc na vybranou, že ano. Alkohol a sex, nic jiného jim nezbylo. Stejně jako Catherine i Elizabeth Strideová byla prostitutka, víme, že se narodila ve Švédsku v roce 1843. Její příběh je ale zmatený. Liz si totiž o své minulosti vymýšlela. Řekla mi, že byla vdaná. Manžel prý zahynul, když ztroskotala princes Elise. Nebyla to pravda. Podle zprávy z policejní stanice Bishopsgate byla Catherine Eddowsová zadržena v 8 večer opilá a bezvládná. Tyto dvě oběti žijí ve stejné čtvrti stejné paralelní životy. Obě jsou prostitutky. V noci bylo na ulici hodně lidí. Proč právě oni? Žili jsme s Liz Strideovou jako muž a žena. Byla to tichá a střízlivá žena. Svědci, kteří Liz Strideovou viděli, hovoří jinak. V 11 večer ji viděli ve vchodu do hospody s neznámým mužem. Během několika hodin byla viděna se třemi různými muži. Přístavní dělník James Brown viděl Liz ve 12.45 v noci, když se vracel domů. Byla s podsaditým mužem asi 170 cm vysokým. Na sobě měl dlouhý kabát. Zdálo se, že jí stojí v cestě. Brown, který později identifikoval její tělo, slyšel, co Liz říká. Dnes v noci ne, možná jindy. Máme celou řadu popisů mužů. Může jít o různé muže. Může také jít o různé popisy jednoho muže. Pracovat jako prostitutka je riskantní samo o sobě. Jsou zranitelnější. A zároveň to stěžuje podrobnější vyšetřování. Když dáme dohromady všechno, co víme od svědků, můžeme sestavit identitu. John použije stejný postup, jaký by zvolil při hledání dnešního vraha. Dá dohromady všechny popisy, které má k dispozici od svědků. Kdyby měla policie v roce 1888 k dispozici obraz tváře podezřelého, chytila by ho dřív, než zavraždí znovu? Až do 1 hodiny ráno byla Catherine Eddowsová zavřená v bezpečí policejní stanice. Policista, který měl službu, ji nakonec jako střízlivou pustil, vydala se směrem na Aldgate. Určitě si uvědomovali, že ji pustili ve stejné době a na témž místě, kde vrah hledal svou další oběť. To je na tom smutné. Liz Strideovou už zabil. Její tělo leželo v Berner Street, když ho ve 12.45 našli, bylo ještě teplé. Smrtelná řezná rána na krku ještě krvácela, zemřela necelých 5 minut předtím. Měla jediné zranění, nic víc, nezohavil ji. Ti, kdo tělo objevili, vyrušili vraha. Zabočili na dvůr a vraha vyrušili z jeho práce. Ti, kdo rozparovače vyrušili, bohužel nestihli zachránit Lizin život. Nevědomky možná spečetili osud Catherine Eddowsové. Recidivisté cítí, že musí dokončit dílo, uspokojit svou potřebu. Asi měl v krvi hodně adrenalinu, hledal další oběť. Chtěl si být jistý, že tentokrát bude mít příležitost delikt dokončit, své dílo završit. Víme, že rozparovač byl v Berner Street kolem 1 ráno.
Mířil na západ na náměstí Mitre Square. Mohl tam dorazit nejpozději o 1:30. Když bylo ve 2:45 tělo Catherine Eddowsové nalezeno, bylo jasné, že se mu nějakou dobu věnoval. Catherine Eddowsová byla zohavena mnohem víc než předchozí oběti. Možná si vybil zlost kvůli nezdařenému prvnímu pokusu. Jen on ví, jak se tehdy cítil. Možná se bránila a jeho přístup k ní byl potom osobnější. Rozbil jí obličej, uřízl nos. Rozparovače tu noc potkáváme ještě na třetím místě. Za 3:05 ráno pochůzkář Alfred Long prozkoumával Gulston Street. Četl si jakýsi nápis a přímo pod ním našel skrvavenou látku. Byla ze zástěry, kterou na sobě měla Eddowsová. O téhle jediné věci s jistotou víme, že ji vrah odnesl z jednoho místa a nechal jinde. Důležitou roli hrají v tomto případě čas a místo. V Berners Street ho vyrušili, začal hledat znovu a na náměstí Mitre Square narazil na Catherine Eddowsovou. Nález v Gulston Street naznačuje, že potom změnil směr. Dílo dokončil. Noc se chýlila ke konci. Kam měl namířeno? Vydal se domů? Jak daleko od domova páchal své zločiny? O týden později dostal pan George Lusk dopis. George byl ve čtvrti Whitechapel velitelem civilní stráže. Tu tvořili místní muži. Snažili se chytit rozparovače. Dopis měl titulek z pekla. Přišel s polovinou lidské ledviny. Pane Lusku, posílám vám 1/2 z jedný ženský. Schoval jsem vám ji. Druhou půlku jsem osmažil a snědl. Byla dobrá. Mohl bych vám poslat i zakrvavený nůž, kterým jsem to vyříznul. Jen chvilku počkejte. Podepsán, chyťte mě, jestli to dokážete, pane Lasku. Noviny a policie dostávaly stovky falešných vzkazů od údajného vraha. Žádná ale nebyla věrohodná jako tento dopis. Ta ledvina nesla známky Brightovy choroby. Tou údajně trpěla Catherine Eddowsová. Délka artérie ledviny odpovídala délce zbývající části v těle Catherine Eddowsové. Pokud je to všechno pravda, dodává to dopisu na věrohodnosti. Co dopis vypovídá o svém autorovi? Někteří říkají, že jde o klam. Rozparovač prý chtěl vypadat jako nevzdělanec, aby lidé sledovali falešnou stopu. Laura se obrací na soudní lingvistku doktorku Francis Rokovou. Specializuje se na tento typ textů. Co to o zločinci vypovídá? Jsou tam zajímavé tvary. U některých slov chybí koncovka. Dnes nám to může připadat zvláštní. My to teď hodnotíme jako chybu, ale autorovi asi nepřipadalo, že je to špatně. Na základě dopisu nemůžeme identifikovat jednoho jediného autora. Můžeme z něj ale vyvodit některé závěry. Ty nám pomohou udělat si o vrahovi představu. Je nepravděpodobné, že pisatelem dopisu je vzdělaná osoba. Dopis mnoho nového nepřináší, pomineme-li konspirační teorie, nabízí se zřejmé vysvětlení. Autor měl nevalné vzdělání, byl z nižších sociálních vrstev. Pro Lauru je dopis dvojím vodítkem, zmiňuje kanibalismus a byl adresován Georgeu Laskovi. Za 10 let praxe jsem se s kanibalismem setkala jen 2x. Orgány byly vyjmuty, osmaženy a snědeny. Možná si jen lidé mají myslet, že to udělal. Chce budit hrůzu. Chce zapůsobit na místní komunitu. Na rozdíl od ostatních podvrhů, tento dopis nebyl adresován vládě ani tisku. Jack nechtěl zaujmout celý svět nebo národ, poslal ho vůdci místní komunity. Jeho pozornost se neupírala na svět, ale čtvrť Whitechapel. Veškeré důkazy ukazují jedním směrem.
Jack Rozparovač byl někdo místní. Devátého listopadu ráno v roce 1888 mířil Thomas Boyer k Miller's Court ve čtvrti Whitechapel. Chystal se vybrat od jednoho nájemníka rentu. Když nikdo neodpovídal, podíval se dovnitř oknem. Později sdělil tisku, že spatřil dílo ďábla. Dveře bytu Mary Kellyové byly zamčené. Kusy jejího těla se válely po místnosti. O páté oběti toho víme méně než o ostatních. Byla mladší než ostatní, kolem 25, prý byla pohledná, nedochovala se ale žádná fotografie. Také ona byla prostitutka, jako jediná oběť Jacka Rozparovače, ale měla stálou adresu. A jako jediná byla zavražděna v bytě. Jen těžko je možné si představit strašnější zohavení lidského těla. Tvář je rozbitá k nepoznání. Nos, tváře, obočí a uši byly částečně odstraněny. U těla možná strávil hodiny. Možná, že se pohyboval v prostředí, kde se cítil uvolněně. Rychle se mu ji podařilo zabít. Mohl si s ní pak dělat, co chtěl. Uskutečnil své představy. Obě ňadra byla odstraněna víceméně kruhovým řezem. Srdce chybí. Mnozí znalci případu Jacka Rozparovače tvrdí, že šlo o poslední vraždu. Po Mary Kellyové Jack dál nezabíjel. Z jakého důvodu nebylo nikdy vysvětleno. Laura si prostudovala všech pět vražd, skládá všechny potřebné prvky. Testy DNA, geografické profilování, počítačový identikit Jacka Rozparovače. Jak dalece mu bude schopna pomocí těchto informací strhnout masku? Laura dokončila podrobnou psychologickou analýzu vraha. Vychází přitom z mnohaleté studie zločinů těch nejnebezpečnějších recidivistů. Sériových vrahů a násilníků, moderních protějšků Jacka Rozparovače. John Grief, někdejší velitel policejního oddělení vražd, vyšetřoval na vlastní pěst, přináší nové zprávy. První se týká pokusu o odebrání vzorku DNA z látky, kterou na sobě údajně měla čtvrtá oběť Catherine Adousová. Od zločinu uplynulo více než století. Byla to poslední možnost získat přímý forenzní důkaz. Test ale neprokázal přítomnost DNA. Nenašli nic užitečného. Nemáme nic, co bychom mohli použít jako hmotný nebo přímý důkaz. Bez DNA nic nezmůžeme a nic jiného pravděpodobně nezískáme. Tato cesta nikam nevede. Od vražd uplynulo 118 let. Hmotné důkazy neexistují nebo jsou příliš poničené. Existují ale důkazy, které nestárnou. John si znovu procházel výpovědi svědků. Lidé se mylně domnívají, že vrah není nikdy spatřen, že prostě zmizel v londýnské mlze. Tak to není. Výpovědi některých svědků byly v té době považovány za velmi věrohodné. 13 lidí popsalo muže, kteří se těsně před vraždou pohybovali na místě činu nebo v blízkosti obětí. S očitými svědky je problém a ti to nejsou výjimkou. Některé výpovědi se velmi liší, jde zřejmě o popis různých lidí. Mnohé jsou ale dost podobné na to, aby šlo o jednoho muže. Mohli bychom ty popisy dát dohromady a složit jeho podobiznu. Z informací získaných z výpovědí svědků a policejních zpráv vytvořil počítač digitální identikit. Jde o moderní kriminalistickou metodu.
25 až 35 let, 160 až 170 cm vysoký. Tohle je muž, po kterém měla policie v roce 1888 pátrat. Laura teď může k fyzickému vzhledu přidat psychologický profil vraha. Podle jejího názoru nemá legenda pravdu, nešlo o vynalézavého zločince. Nebyl to žádný Einstein. Víme, že riskoval a že byl impulzivní a nezodpovědný. Nebyl ale odhalen. Z 80% pravděpodobně díky náhodě a štěstí a z 20% díky tomu, jak své zločiny připravil. Přesto byl dost chytrý na to, aby dokázal zvážit rizika. Věděl také, kdy je lepší zmizet, kdy je situace příliš riskantní. Víme také, že šel za svým cílem. Během jedné noci zde máme dvě vraždy, dvojitou událost. Když nemohl zohavit Liz Strideovou, nevzdal to. Zvážil rizika, o míli dál napadl někoho jiného. Jde o muže zběhlého v mezilidských vztazích, mezi ženami si umí vybrat oběť. Pravděpodobně uměl s lidmi manipulovat. Asi dokázal obstojně a přesvědčivě lhát. Na první pohled mohl dokonce působit jako okouzlující muž. Vzhledem k jeho schopnostem nevylučuji, že s ženami navazoval krátkodobé vztahy. Pod povrchem ale skrýval naprostý nedostatek citu. Určitě se nedokázal vcítit do druhého. Neměl výčitky nebo pocit viny. Vůbec se tím nezabýval. Na oběti nahlížel jako na věci. Právě kombinace těchto rysů z něj dělala nebezpečného člověka. Byl okouzlující, cílevědomý a bezcitný, což ovšem dokázal skrývat. Klíčovým bodem je, že nevypadal jako vrah. Jinak by ho byli opakovaně vyšetřovali. Byl nenáročný a vypadal neškodně. Měli ho přímo před nosem. Pátrat po něm měli nedaleko místa činu ve čtvrti Whitechapel. Ale kde? Laura požádala otce geografického profilování Kima Rossma, aby se například podíval. Je asi schopen určit ulici, kde vrah žil. Systém geografického profilování používá při hledání sériových vrahů policie po celém světě. Program zpracoval 5 míst činu. Policie se měla ve svém hledání zaměřit na oblasti, které jsou vybarveny červeně. Nejpravděpodobnější oblastí jsou ulice Flower a Dean Street, Fashion Street, Sroll Street. Leží přímo v centru čtvrti Whitechapel. Měla policie soustředit svou pozornost sem na Flower a Dean Street? Téměř nic z nich nezbylo. Od roku 1888 se úplně změnily. Z pramenů ale víme, jak toto místo vypadalo. Bylo to jedno z nejhorších londýnských get, žili zde ti nejchudší. Geografické profilování ukázalo, že Jack žil zde mezi svými oběťmi. Vycházíme jen z místa činu. Dokonale to ale ladí se závěry viktimologie s životem obětí. Rok před vraždami žili všichni jen o několik stovek metrů dál. Policie zde po vraždě Edousové vyšetřovala dům od domu. O tom, s kým mluvila, záznamy neexistují. Nevíme, jak blízko k vrahovi se dostala. Laura se domnívá, že ho vyslýchali. Zřejmě ho ale vyloučili. Policie a Jack Rozparovač byli v kontaktu. Mnohokrát jsem od policistů slyšela, až ho uvidím, poznám ho. Ale nikdy tomu tak nebylo. Pachatel nikdy není takový, jakého si představují. Je to někdo, koho přehlíželi. Bývá totiž obyčejný a nezajímavý. V tom to je. Spáchal neuvěřitelné zločiny. Ale vypadal jako docela obyčejný chlapík. Víc se asi k prvnímu sériovému vrahovi nepřiblížíme. Kdyby tehdejší policie měla nástroje, které máme dnes, mohlo všechno dopadnout jinak. Většina z nás by byla nikdy o Jacku Rozparovači neslyšela. Nebyl by žádný mýtus ani záhada. Kdybychom tehdejším vyšetřovatelům mohli poskytnout všechny informace, které máme dnes, byli by ho chytili.
vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2007.